Myslíš, že se zlakneš, když čítáš hororovou knížku? Nevím. Podle mě se dokážeš jako vystrašit z knížky. Četli jste někdo hororovou knížku, vylekal jste se potom? Nebo u toho? Podle mě to je reálný, nebo aspoň máš jakoby strach, když to čteš. OK, jungle. OK, četlí si nebo Viego? Vy rozhodnete. Jak chceš, tak já vezmu toho Viega. Vyhrál hlasování o 1%, kámo. OK, no, beru Viega. Tomu to kolečko má nějaký range, what? Běž botr krakena pak tanky. OK. Če, co je můj nejlepší Viego na světě? Viego je hodně Chinese ten champ, že jo? To hrajeme Jarou Krojici a Číňanové. Kamo, ten beč je obrovský, kamo, sleduj to. Všichni čepové jsou Chinese podle tebe. No, mě by zajímalo, kolik hráčů je v Číně aktivních. Podle mě v Číně je víc aktivních hráčů, než na celém zbytku světa dohromady. Neironicky. Bum, bum, bum. Bum, bum. Podle mě Viego je ale hodně těžký čemp, kámo. Bude tady kytka? Kamo, v kolikátý minutě se tady spavnuje? Ta se nevydá už, že? Já už ho musím fightit reálně. Aspoň beru čas. Aspoň beru čas, kámo. Co už jsem měl dělat, kámo? Už jsem byl pí... Oh my god. Ale kámo, reálně, kdyby tam nebyla ta Fiora, tak já zabiju i toho Viktora 1v1. Jako neironicky. Okej, okay, Soráž zlatí. Nemohl si z toho pustit. Čau, myslíš, že můžu pozvat holku na pivo, nebo to je moc vidlacky, nebo jak to říct? Není, kámo, podle mě to je styl, podle mě holky mají rádi pivo. Teda musíš jistit, jestli to je pivová holka nebo vínová holka. A jinak dobrý za mě. Nevidím to žádný problém. Takže já si myslím, že dobrý, kočko nulo. Co myslíte, že myslíte, že to je špatný poslat za holku na první na pivo? Podle mě to je chill, kámo. Podle mě, když jsem mladý, to nemusím vůbec tryhardit, kámo, nebo vrátit do nějaký vole luxusní restaurace, podle mě píčusovina. Aspoň se trošku namrdá, kámo, takže to bude lepší pro ní, pro tebe. Nice. Nice. Jak moc hard je Viego, jsem si ho chtěl koupit, ale nevím. No, přijde mi, že je hodně hard Viego, popravdě. Ale patří těm těžším junglerům. Musíš vědět správně, jak tu pasivku využít, no. By se z něj odkázal vytěžit co nejvíc. Pičo, nice, kámo, za to si dal 1v2. To ne. Ono nemá to, nemá to. Dobrý. Burf, kámo, jebu toho kill za kill. Jsem prostě greedy, bohužel. Ale podle mě, vole, nevím. Hele, chat, nehrojte to, OK. Jestli vás holka nechce, tak to berte tak, jakože to je vlastně výhoda pro vás. Lepší, než aby vám lhala třeba, že by řekla, no nevím, nebo možná. Berte to, že vlastně vám to řekla co nejlíp, jak mohla. Prostě ne, nemám zájem. To je nejlepší cesta, jak vám to může říct ta holka. Čím méně podle mě si budete všímat holek, tak tím víc oni budou všímat vás. Tak já myslím, že to je takový základní pravidlo. Jsem píči, že asi. Uf, to se má být. Prosím, prosím. Yeah! Kam jsem měl jít, kámo? Oh my god. Kámo, já mám hroznou smůlu, reálně, to je jenom insane. Boom. Oh my god. Vidíme, že Fiora je na botu. Jsi já prdel, ne? Tak nic, ty vole. Jebu na to. Kamo, ten barně těž se sere. Pojďte! Nice! Ej, pataru! Já jsem kokot! Já jsem blokl... Pane bože! To. Nice! Huge, ty vole. Mega easy champ. Viego, že je easy, ty vláze. Viego je možná OP, ale rozhodně ne easy.
A jsou! Jako zajímalo by mě, jaký ten běh jeho silný, kámo, jestli by třeba takový Blue Fieldu 1v1. A tak asi tak dobrý koko. Bait, easy bait, chápeš? Jako nice try, no, ale já jsem Viego, kámo. Počkat. To je píča, kámo, teda vidím fieldu hráče. Co si děláš? To je kokot, kámo. To píčo, ale! A mi tady každý trup! Já na to nemám, kámo. Zmrde. O kurva. Dobrý, easy. Easy, chápeš? Nemaj šanci. Kurva. GG. OK, what? Okay, what the fuck? Who is this fucking Viego? Okay. Prosím, mačkáš tam jak lopat, když farmíš nebo někam veš? Ne, kámo, to nějak skoro každý hráš. To je prostě, že si necháš váš prsty v nějaké určité teplotě. Arno, močko. Okay, teď už nikdo nezabije, kámo. Oh shit. Tak jdeme to. Oh můj bože. Oh my god! Dobrý. A nemá smite, kámo. Co si děláš? On to kámo stream, on je stream sniper, na 100% to stream sniper. Ok, on stream sniper a stream je 4 level down, kámo, oh my god. To znám, čeká taky, to je stream sniper. Ty pičo, kámo, close! Už jsem tam viděl ten outplay. Oh my god. Dobrý den! Easy! Oh, please you. Kurva. Ok, sorry chat, že jsem dělám chat, ok, ale protože tam je to tam sto tolik děl za toho Viega, kámo, já musím mít furt ve střeju. Viego je nejtěžší champ, protože musí mít všechny champy v lolku, přesně tak. Oh nice, GG. Easy. Easy. Ta svá, jako doslova je peza výhru. Prosím, aspoň 20, víc jak na mainu. Plus 21. Jenom 44 000 damage, wow.